Čau, já jsem Terka a vítejte u tohohle videa. Nikdy se to nenaučím. Chtěla bych to umět jako vy. Já jsem na tohleto levá. Tohleto jsou věty, které mi často píšete nebo je slýchávám i na kurzu. Jsou to věty, které jsou pro mě už velice úsměvné, protože za nějakou tu dobu, vlastně za tou spíš krátkou dobu, bohužel krátkou, co dělám kurzy, jsem se s touhleto větou setkala několikrát a vždy jsem viděla, že to je pouze jenom taková ta věta, kterou se spíš člověk jakoby uklidňuje, když mu to nepůjde. Tak aby si řekl, no jo, teď já jsem na to leva. Ale naopak si všímám, že ty ženy jsou strašně šikovný. Ono to chce jenom ukázat, jak na to vysvětlit ten způsob a hned takhle to jde. A právě proto jsem se rozhodla, že udělám update vlastně toho, jak líčit linky, jak si namalovat obočí a jak se vytvarovat rty. Rozhodla jsem se tohleto dát všechno dohromady do jednoho videa, protože si myslím, že to jsou ty takové tři nejžádanější věci, tři nejžádanější vlastně části líčení, který je pro mnoho z vás krizový. A jak si můžete všimnout, tak na mě se to dá velice dobře ukázat, protože nemám téměř žádné obočí. Ano, já vím, já to vím. Já to vím. Ano, byla jsem na mikroblindingu. Byla jsem na něm před tři čtvrtě roku zpátky, co jsem na tom byla, ale nebyla jsem na korekci, na kterou se musí, protože se vám ten pigment vyloupe. A když jsem se rozhodla, nebo odhodlávala spíš tam znovu jít, tak padla karanténa. A teďko nějaký mikroblinding je to poslední, co teďko v tuhle tu chvíli řeším. Já jsem hlavně na tom mikroblindingu nebyla z toho důvodu, abych si to obočí nemusela líčit, ale abych to obočí měla, když jsem právě nenalíčena. Tak a schválně, kdo mi to teďko napíše potom na tom videu. Tak a jako první tady začneme s obočím. Na obočí lze použít hnedle několik produktů. Můžete použít pudrový stíny, tam v podstatě ani nezáleží na tom, jestli se na tom píše brow powder nebo brow shadow, to je prostě jedno. Můžou to být i oční stíny v palece, ono vlastně to složení je to furt to samý, akorát, že tomu dali prostě nějaký odstín, aby se to dalo použít na obočí. A já tohle to používám hrozně ráda, protože se mi s tím dobře pracuje. Ráda to používám třeba do hustšího obočí, když to obočí tam je, ale není tolik výrazný a potřebuje to tam dodat trošičku tu hustotu, trošičku zvýraznit, tak na to jsou ty pudrové stíny naprosto ideální. Pak máme pomády, to je takový to, když chcete to instagramový ostrý obočí nebo si dokreslit chloupky. Pak máme tušky, jo, kterým se dá taky namalovat hezky přirozený obočí. Co je nejlepší, to taky jako nelze úplně jednoznačně říct, protože každému vyhovuje něco jiného. Jo, takže vlastně v podstatě jedno, co použijete, je důležité, abyste se vlastně dobrali toho výsledku, kterýho se dobrat chcete. Já tady právě můžu říkat, tenhle ten produkt je super, nebo tady ten prostě typ produktu je výborný na to a někdo mi řekne, hele, mě to nevyhovuje, já totiž používám úplně něco jiného. Jo, a je to vlastně, prostě je to jedno, je to jenom o osobních preferencích a zkušenostech. Pak máme tady i řasenky na obočí, průhledný, který jenom fixují obočí, a pak zabarvený řasenky, který vlastně i zdůrazňují chloupky, protože třeba máte hustý obočí, máte krásný netvarovaný obočí, ale je třeba světlejší než vaše přirozená barva vlasů, což se může stát, tak si to jenom vyčešete, ono vám to hezky zabarví chloupky a zároveň vám to i ty chloupky zafixuje, takže i tohle to můžete používat na takovýto přirozenější zdůraznění obočí. No a já vám tady ukážu moji novou metodu, kterou vlastně teď používám při líčení obočí, převážně teda pokud mám čas a na to náladu. Tak vám to tady ukážu, protože mě to upřímně strašně baví a vypadá to fakt dobře. I to teda ale spíš pro nás bez obočáře. Vy to, co máte obočí, vy táhněte do háje, protože prostě to je tak nefér. Já vůbec jako setkávám se s lidmi, kteří si taky vlastně v době, kdy frčelo tenký obočí, si to obočí vytrhali a všem krásně dorostlo. Tak proč mě ne? Nevím. Na obočí použiju Foolproof Brow Powder, což je jeden z mých oblíbených produktů na obočí. Ono vůbec Benefit má úplně top produkty na obočí, hlavně z toho důvodu, že tam najdete všelijaký odstíny. Tam ta nejsvětlejší blondýnka, ta nejzrzavější zrska, ta nejčernější černovláska prostě tam najde ten svůj produkt, ten svůj odstín. Když si chcete obočí vykreslit pudrovými stíny a chcete právě udělat takový ten spíš přirozenější efekt, tak tam je důležitý, aby vlastně okraj té linky, kterou budete malovat, nebyl ostrý. A k tomu doporučuji štětečky, které mají ty štětiny širší, takový mírně roztřepenější.
Tohle je můj nejstarší štěteček, je od značky Essence a mám ho fakt už asi 10 let. Tady si můžete všimnout, že ta linka opravdu není ostrá, je spíš taková rozostřená, takže ideální právě na takový toto jemnější, zvýraznění, na to přirozenější líčení. Když si ale všimnete toho leštice, tak ten je opravdu placatý, já ho teďko pušat nebudu, že jsem si ho nevyčistila, ale vidíte, že on opravdu hodně tenoký, čili ta linka bude hodně ostrá, takže ideální buď to teda na ty linky klasický, anebo na takový toto instagramový, výrazný, orámovaný obočí. A já jako první namaluju tu spodní linii obočí. Vidíte si, že to moje obočí je prostě jaký nerovnoměrný, ten tvar je to tady vykus, je to jak klika. A to já nechci. Já chci, aby to mělo hezký, plynulej, rovnoměrný tvar. A nyní začnu vybarvovat a rozšiřovat. Tady na začátek ještě moc nejdu, protože tam chci, aby to obočí bylo jemnější, nechci to tam úplně tvrdý. Tak, teď namaluju horní linii, kde to vyrovnám. A teď si vyměřím, kde by se mi mělo přibližně obočí ohýbat, čili položím si nos. Položím si štětec na vrcholek vlastně té nosní dírky. Pojedu přes oko. Někde tady. Se mi mělo lámat. Skoro to máme hotový. Tak a teď se zbytkem, co mám na štětci, půjdu sem do toho středu, tady to trošičku vyrovnám. A začnu tahat takovým květavým pohybem. Vždycky to tam jakoby vypinknu. To ještě vybarvím. Tomu obočí vypinknu nahoru, aby to nebylo tak ostrý. Tady znovu dorovnám. Vidíte, že ten okraj není tak ostrý. Doufám, že to je dostatečně vidět. Ale ten okraj toho obočí není tak ostrý, že to je fakt rozostrý. Já někdy mám náladu na tyto ostřejší instagramový obočí. Tak to orámu nebo použiju gelovou tu pomádu, ale to je fakt jako o náladě. Jo. To je výhoda nemít obočí, že si to obočí můžete malovat fakt jak chcete. Tam, kde mi obočí chybí, tak tam se to pokusím stmavit. Pokud se vám stane, že obočí budete mít na začátku příliš tvrdý a nechcete to, tak tomu vám pomůže obyčejný uchošťor a to je naprosto geniální věc. Nejprve si tu vatičku, co na tom trošičku povytáhněte, aby to nebylo na konci tolik tvrdý. Jo, fakt stačí jenom takhle za trošičku zatočím, aby z toho netrčela ta vata. Jo, ale aby to bylo měkký, jo, vidíte? Protože kdyby to bylo příliš tvrdý, tak si zase příliš ten pigment vydřete. Hele, takhle. Přesně toho konce. Jem netlačte na to, fakt stačí ťup, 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 lehce sem. No, hele. A je to. A hned je to jemnější. Jenže to není úplně všechno. Teďko vlastně můžeme skončit, můžete to obočí zafixovat, nakreslit, vykreslit ho teda řasenkou, třeba zabarvenou. Jelikož mi obočí neroste a mě velice chybí hlavně tady na začátku, kdy to je dost vidět, když si to vlastně nemalo, tak můžete vidět, jak tam to obočí, ty chloupky jdou. A mě to prostě vadí, že tam ty chloupky nejsou. Prostě to vadí. Už jste si toho určitě u mě všimli, já už jsem to už někde ukazovala, točila jsem na to, myslím, i video na Instagram. A to sice, že si teda ty chlupky dokreslu fixkou. Používala jsem k tomu původně tuhletu fixku od Benefitu Roller Liner. Sakra, to je hrozný jazykolam pro mě, Roller Liner. A vyhovovalo mi to. Jo, v pohodě. Jo, ono to má takový tenký aplikátor. Super, jo, doporučuji. Ale bylo to super do té doby, než mi přišla zásilka od Kat Von D, kde jsem měla tuhletu tattoo liner, kde je ten můj oblíbený štěteček. Ne aplikátor, ale štěteček, který je naprosto úžasný, ty linky dělá krásně, tenký, pigmentace je perfektní, takže je perfektní. Aplikátor dobrý, ale štěteček lepší. Buďte s tím hodně opatrní, protože jakmile na to hodně zatlačíte, uděláte si tam příliš silnou linku. Jo, fakt stačí jenom zalehunka se dotýkat a vždycky ze spoda nahoru, kde vlastně chceme, aby nám to dělalo ten dojem, že ten chlupek se tam stenčuje, což chlupky jsou, že jo, jsou širší a na konci jsou tenčí, tak aby jsme tenhle ten efekt vlastně vytvořili.
šup. Jo, já namaluju linku a pak vlastně tu většinu barvy si odeberu na prc, jo, že to obtisknu. A tím pádem ta linka, ta namalovaná linka není tak výrazná, tak tvrdá, jak hned se na začátku zdá. Tak a takhle je i druhý obočí hotový. Já mám pocit, že ono na té kamře to vypadá strašně tvrdě, jo, ten začátek, ale on fakt tam jsou ty chlupky, že tady se mi to moc nepovedlo, tady to je mnohem lepší, jo. Ale tak to prostě bývá, že jedno obočí se prostě povede a druhý je úplně nic. OK, a jdeme na linky. Já si tam dám nejdřív podkladovku, abych to tam měla hezky sjednocený. A pro jistotu, aby mi tam ta linka dobře držela. Protože někdy je fakt dobrý tam dát nějaký základ pod tu linku, ač je třeba ta linka voděodolná, tak radši, protože ono na tom prázdném víčku se může stát, že než zaschne, tak se vám bude roztékat, jo, bude se vám rozpíjet. Linky je něco, co člověk musí trénovat. Jo, někdo je talent, naučí se to hned a někdo potřebuje prostě pilovat. Já jsem to trénovala hrozně dlouho, ale vzhledem k tomu, že ty linky se mi líbily a chtěla jsem se je naučit, tak jsem to nezdala a pokračovala jsem dál. Já, než jsem se to naučila malovat přímo nějakou tekutou a takhle linkama, tak jsem si tu linku předkreslovala. Tak jsem si tu linku předtím předkresla a to pomocí černého stínu. Proč? Vlastně, když na téhleté lince něco pokazí se test, tak se to strašně snadno dá opravit. Může se to snadno setřít. Jo? Čili já jsem si vlastně tu linku takhle předkresla, někde jsem něco poupravila a pak jsem ji jenom vlastně přečmárala, překreslila vlastně pak už finálním produktem, že jo. Dokud jsem si nebyla jistá, že už to dokážu bez té předmalované linky. Nejdůležitější u tohohle je, když se vlastně učíte, mít pevnou ruku. Opřít si loket o stůl nebo přitisknout k tělu a malíčkem se lehce dotýkat. Třeba jenom lehce, jenom tak, abyste cítili tu stabilitu lehce. Opírat se o ten obličej. Četeček položte úplně až na řasy, jo, úplně, ať se to dotýká, protože musíte vytvořit tu linku těsně u řasy, aby tam nevznikla mezi řasy a tu linkou prázdný prostor, aby tam nevznikl. Tak, a jedna linka, druhá, šup, šup, raz, dva. Určitě taky zrcátko níž, ať se vám přivře to oko. Někdo to zvládne tak, že si takhle zavřete oko, jo, to já taky zvládnu, že si takhle zavřete, ale nikdo ne, nikdo potřebuje krčit, tak nejlepší je právě dát tak zrcátko níž. A doporučuji třeba, i když se vám mrknout nechce, zamrkat si. Takže. Tak, a teď tady pozor. Když pojedete pořád tím stejným směrem, tak se může stát, že ta linka vám nevědomky namalujete tenčí. Namalujete ji dolů. Dělá vám to zbytečně smutný oči. Takže štěteček, který máte tímto směrem, první samozřejmě jdou kratší štětiny a ty delší jdou jako poslední. Otočíme. Budu malovat od nižšího koutku zpátky. Abyste se dostali krásně do toho vnitřního koutku a nepřekáželo vám to nějak ten štěteček, jako aby to nedráželo to oko, tak jenom vytočíte tu hlavu, to oko se vám hezky posune a tím pádem se hezky takhle dostanete do vnitřního koutku a nic vás nedráždí. Vrátíte se zpátky a dokreslíte to. Linku máte namalovanou, pak už to můžete doupravovat, dorovnávat, jo, aby to bylo hezky pravidelný a je to strašně, strašně jednoduchý, ať se to nezdá. A když máte vlastně ocásek, tak už vlastně zapíchnete tady do té části. Já to teď dělat nebudu, jo, protože si budu malovat linku. A míříme na konec obočí. I když ono to můžete víc položit, jo, víc to narovnat, víc to zvednout, jo, ale bacha, aby vám ten ocásek nešel dolů. Tomu vám může pomoct, když si otevřete ty oči, necháte je otevřený, budete se na sebe koukat rovně a uděláte si třeba takhle ťup, že tím, jak máte ten štěteček dlouhý, tak stačí jenom takhle ťup, jo, a už tam máte linku a pak už to jenom hezky dokreslíte. Takhle ťup, anebo třeba, abyste měli stejně ty ocásky, jedna tečka, kde bude přibližně končit ocásek, druhá tečka, kde bude přibližně končit a máte to. Důležitý je, aby nám to tak nějak navazovalo na to spodní víčko, pokud si třeba na to víčko spodní nic nebudete malovat. Jo? Kdybyste si třeba tady malovali linku, tak samozřejmě tu linku můžete trošičku posunout, jo? Aby nám to tam hezky plynule navazovalo, ale když si na to spodní víčko teda nebudete nic dávat, tak určitě, aby nám to vlastně navazovalo ten ocásek
s tím spodním víčkem, víčko, víčko, víčko a najednou linka. Fuj, já už jsem byla naladěná na podzim a teď je tady příšerný, hnusný vedro, teď já v tom tričku, teplákách, teď ta světla mě i tady pečou, tyjo. Oh, upřímně se fakt už těším, až se ochladí. A bacha, abyste neměli tu linku příliš krátkou, protože vám to zdrtne oko. Fixky, vždycky skladovat tím aplikátorem dolů, aby vám ta barva furt stejkala. Možná samozřejmost, ale radši to říkám, že ta barva vám bude furt hezky stékat dolů, čili vám to bude furt malovat, že když to budete mít takhle, tak se pak bude zdát, že po chvíli vám linka nemaluje, řeknete si sakra, to mám teprve chviličku, mi to vysychá, to není možný, jo, a ono se dost může stát, že ta barva je nateklá dole, takže furt takhle. Pro milovnice tekutých linek, jo, že nechcete fixky, tak mám moc ráda tuhle tu linku od Anastasia Beverly Hills. Pak samozřejmě linka od Kat Von D, ta Tattoo Liner, super pigmentace, perfektní štěteček, nádherný ostrý, což jste tady mohli vidět. Taky výborná hnědá i černá verze. Ale za mě top fixka, prostě já miluju fixky, zbožňuju fixky. Tak to je od L'Oreal Flash Cat Eye. Je to s takovým tím pravítkem, to můžete klidně vyhodit, nemusíte to používat, někomu to může pomoct, někomu ne, ale ta je naprosto perfektní. Tak. A teď můj oblíbený způsob malování linek. Ale než jsem se to naučila, tak to chvíli trvalo. Musela jsem zjistit, vlastně jak tlačit na tu fixku, protože fixku je to nejlepší tohleto namalovat, jak tlačit na tu fixku, kdy zvednout tu fixku, v jakým úhlu ji malovat a takhle. Prostě hele, chvíli to trvalo, jo? Takže pokud vám to hned nepůjde, nezanevřete na to. Jo? Ono to chce někdy trénink. První, co udělám, to tady moc vidět nebude. Ale že si namaluju linku nejdřív od vnitřního koutku, kde já jsem takový centimetr linky. Jo? A namaluju rovnou linku. A vlastně nebudete malovat tak, že namalujete a pak zvednete. Tím, jak budete malovat, tak postupně zvednete tu fixku a tím pádem ta linka bude hezky tenká, že bude tenčí, jo? Že nebude mít takový tvrdší zakončení. Tak a teď pozor, dámy a pánové. Prosím, virbel. Jo. Prostě rovnou linku. Nic složitýho. Jdu k vnějšímu koutku. A domaluju to. Jo. Dámy a pánové, celá věda. Takhle protáhnem. No, a to je všechno. Lehký jako facka, fakt ono se to nezdá, ale fakt je to lehký. A tady ten způsob mám strašně ráda. Někdy to zvednu vejš, že ty linky udělám fakt jako hodně široký, jo. Někdy to dám níž. Různě si to maluju. Hele, jo, jsou trošičku jiný, ale hele, nic není dokonale stejný. Nic. Tip pro ty z vás, co máte rádi spíš gelové linky. Určitě si pořiďte produkt Duraline, Duraline od značky Inglot, což je takový roztok, který naředí ty vaše linky. Stačí ta fakt kapička. Malá kapička, maximálně dvě kapičky. Nejenže vám to třeba obnoví zaschlý linky, ale když je kápnete i třeba do vašich nových, tak se s tím bude lépe malovat a ten okraj bude ostřejší, jo, že bude to lépe klouzat, takže určitě doporučuju. Určitě mnoho z vás ví, že jsem měla pomocí kyseliny hyaluronový dopíchnutý horní red, protože mi vadila ta nerovnost rtu, vadilo mi, že ten horní red je hodně nenápadný, že rty jsou celkově nesouměrný. A musela jsem ty rty hodně dokreslovat. Rty jsem měla naposledy dopíchnutý v prosinci, začátkem prosince loňského roku. Takže už tam vlastně nic nemám. Takže si opět rty opticky zvětšuji. Čili musíme jít vlastně linkou za hranici našich rtů. Jako první ovšem použiju rozjasňovač, který dám takhle na horní red a ten mi pomůže opticky trošičku ten red napumpovat. Můžete to dát i vůbec takhle na střed rtů. Ty rty budou dělat takový dojem, že jsou plnější. Tohle to jsou moje nejoblíbenější odstíny tužek na rty. Já prostě miluju nude odstíny, takový ty přirozenější tóny, až nude, béžový a tak. Výrazný rtěnky se mi taky líbí, ale víc líp se cítím v tom, že když mám výrazný oči a právě spíš přirozenější rty. Důležité, abyste měli tušku dobře ořezanou. Žádný kopyto. Pokud chcete, aby to bylo spíš takový přirozenější, tak nedělejte ty linky příliš
tvrdý. Tomu nám opět pomůže ucho šťou. A jedu za hranici rtu. Pokud se vám stane, že s tím někde hnete, a nebo že ten okraj prostě takový nevostrý, nelíbí se vám to, jo? Protože někdy tak ty rty pak můžou působit, že jsou takový jako nemocný, volezlý, jo? Tak jak jsme nemocní, jak máme hodně nahoře třeba rozedřený od smrkání, tak je dobrý to upravit pomocí korektoru. Na to doporučuji buď to skosený, ten právě placatý štěteček, anebo tahle ten plochý štěteček, který je naprosto boží a stojí fakt jenom pár korun. No, teď to můžete buď to vybarvit tou konturkou, jo, jenom tak třeba lehce ty okraje trošičku zabarvit, ať není tolik jakoby poznat, že tam máte tu konturku, anebo můžete použít tuhle tu naprosto boží rtinku, když ona je furt teďko je prodaná. Stojí taky pár korun, je strašně moc pigmentovaná a stačí málo. Jo, takový ten přirozený odstín, to je geniální, ale mají tam i vícero odstínů, pokud nemáte rádi takovýhle přirozený odstíny, že chcete fakt třeba něco výraznějšího, tak určitě si tam taky koukněte. Výdrž, perfektní, pigmentace, rhlký. Na střed, když tak ještě můžete použít nějakou světlejší rtinku. Ale no na střed, jo. Ještě malý tip, můžete použít lesk, malinko. A tak jenom takhle třeba na střed. Tak jo lidi, to by bylo ode mě všechno, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, tak určitě mi nezapomeňte dát like. Třeba taky napište do komentářů, která rada se vám nejvíc líbila, kterou určitě využijete. Já se s vámi loučím, těším se na vás u dalšího videa samozřejmě, jako vždy, a do té doby se mějte krásně a skládejte básně. Čau.